Dobrý den, ukážeme si, jak se používá porodnost při výpočtu zbývajících údajů, které nám chybí mezi dvěma trojúhelníky. Dejme tomu, že máme dva trojúhelníky ABC a A s čarou, B s čarou, C s čarou. A řekneme, že tyhle dva trojúhelníky jsou si podobné. A ta značka podobnosti je vlnovka. Jo? A nejprve si řekneme, co se jakoby můžeme u těch trojúhelnících říct. A počítáme tam vždycky poměr podobnosti, to je to písmenko K, které se vypočítá jako A s čarou děleno A. A víme, že když poměr podobnosti je větší než 1, tak dochází ke zvětšení. Tohle je potřeba vždycky si uvědomit, abyste věděli, co s tím máte udělat. Pokud poměr podobnosti je menší než 1, dochází ke zmenšení trojúhelníku. Pokud by se stalo, že poměr podobnosti rovná se 1, jedná se o shodnost, a to znamená, že trojúhelníky mají stejně dlouhé strany. Tak, jdeme k jednotlivým úlohám. Poměr podobnosti je 3. To mi říká, že ty trojúhelníky, nebo ten druhý trojúhelník, který vznikne, bude 3x větší. Jestliže znám stranu A, tak já můžu teď nejjednoduše zjistit, kolik je A s čarou. A s čarou bude 3x větší, a to je 15 cm. Bčko bylo 6, B s čarou bude 3x větší, a to je 18 cm. C bylo 8, C s čarou bude 3x větší, to je 24 cm. Nebo můžeme říct, mít jinou úlohu, kde bude poměr podobnosti 1 polovina. Poměr 1 polovina je menší než 1, a to znamená, že druhý trojúhelník je 2x zmenšený. Jestliže znám stranu A zase, která je 5 cm, tak můžu určit určitě stranu A s čarou, která bude 2x menší, takže to vydělíme dvěma. 2,5 cm. Bčko, když bude 6, tak B s čarou bude 2x míň 3 cm. Tak, nebo může být úloha kombinovaná trochu, kde budeme znát poměr podobnosti a budeme znát jak stranu ze vzoru, tak stranu z toho obrazu, který potom z toho trojúhelníku, který vznikne. Jenom abyste věděli, jak to vypadá. Když poměr podobnosti je 2, tak to znamená, že jsme měli jeden malý trojúhelník a dvakrát jsme ho zvětšili. V tom prvním známe stranu A, která je 5 cm. A je 5 cm. Kolik bude A s čarou? A protože to je dvakrát větší, tak A s čarou bude 10 cm. Tady pozor, tady známe B s čarou, která je 8. A to znamená, že máme stranu z toho trojúhelníku, který teprve vznikne. B s čarou je 8. A ptáme se na Bčko teda, můžeme zjistit Bčko, a Bčko je ta původní strana. A protože vím, že B s čarou je 2x větší, tak Bčko musím teda obráceně 2x zmenšit. Původní byla 4 cm. No a pak může být trojúhelník, že neznáme poměr podobnosti, ale budeme vidět, že Ačko je 8 a třeba A s čarou je 12. Jak zjistíme další strany? No nejprve si musíme určit, kolik je ten poměr podobnosti. Poměr podobnosti se vypočítá vždycky jako A s čarou děleno A. To, co vznikne, to s čárkou je vždycky nahoře. Pozor na to. Jednoduše do toho dosadíme 12 osmin a zkrátíme 4 a dostaneme 3 poloviny. Poměr podobnosti je 3 poloviny. To mi jenom říká, že kdybych to viděl, je to 1,5. Že ten druhý trojúhelník je 1,5x větší. Takže, když mám Pčko a bylo 6 cm, tak druhý trojúhelník musím 1,5x zvětšit. B s čarou bude teda 6x 1,5. 6x 1 je 6, 6x 5 je 3, dohromady 9 cm. Tak a tady mám C s čarou a C s čarou je 12. Tady si to určitě víte, že tohle je 1,5x větší. Takže logicky, když chci zjistit, kolik je jenom Cčko, tak Cčko bude 1,5x menší a určitě víte, že máte vydělit 12 děleno 1,5. Jinak 12 děleno 1,5 bude 8 cm. Pokud si tady nebudete úplně vědět rady a bude tam nějaký jakoby takový zlomek třeba 3 poloviny, tohle to. Tak vždycky počítejte s tím, že ten vzoreček se dá upravit. A ten vzoreček se upravuje tak, že si napíšete poměr podobnosti je A s čarou děleno A. Pokud chci vědět, kolik je třeba A s čarou, jako neznámou,
Tak, je to normální rovnice se zlomkem. Zbavím se jmenovatele tak, že vynásobím jmenovatelem Ačkem a dostanu, že A s čarou rovná se K krát A. Proto když chci vědět tu stranu, která vznikne, tak jenom vynásobím s původní stranou poměrem podobnosti. No a když chci vědět jakoby původní stranu, tak tuhle tu rovnici upravím tak, aby mi tady zbylo jenom to Ačko. Je tady K krát A, vydělím to poměrem podobnosti. Strana A se zjistí, že novou stranu vydělím káčkem. To by byl i tenhle ten případ, kdy jsme měli C rovná se C s čarou děleno K. C s čarou děleno K. C s čarou bylo 12. Poměr podobnosti nám vyšel 3 poloviny. A to je jako 12 krát 2 třetiny. Dá se zkrátit třemi. 1 a 4 a výsledek bude 8. Tak, pokud by se v těch úlohách vyskytl úhel, tak v podobnosti se mění strany, ale úhly zůstávají shodné. Takže pokud je alfa 55 stupňů, tak alfa s čarou bude taky 55 stupňů. Úhly jsou jednoduchý.